Lidi, slibte mi prosím, že se nezasmějete a pokud se zasmějete, tak dejte popravdě, prostě dejte tam like. Tak jo. Já nemůžu, kdo to sakra vymyslel? Dneska si zahrajeme prdící simulátor. OK, počítaj se nám tady prdy. Já vím, že je to nechutný, ale prostě někdo to vymyslel, já jsem si řekl, že to nahraju. Jdeme tady prdět s našima kamarádama. Jak se máte lidi, jaký máte prdy? Čau. On dává nějakou jinou pózu, ty kráso. On má pózuje u toho, jak nějaký model. To je hrozný, tady je opět za prdí, no. Hele, podíváme se do shopu, aby jsme udělali trošku větší srandu. Small Toilet Paper Storm. Tady bude nějaká bouře toaleťáků, nebo co? Tu padají jako toaleťáky, jo? O! Toaleťák! Dej sem! Lidi, tu jsou toaleťáky! Ale je jenom malinká bouře, takže je jich tady málo. A počkat, dělá to něco, když to proběhnu? Počkej, nebudu mačkat nic. O, přidalo nám to nějaký body. Tak to je dobrý. Jo, přidává to po dvou bodech, když se berete toaleťák. Pak tady můžeme koupit nějakou goldovou bouři, jo. Takže jenom toaleťák a gold tady může pršet. Naházíme si tady úplně velký speed. Zkusíme si to dát tak pětkrát, já si myslím, že to bude stačit. Boom, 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 boom. Wow, teď jsem brutálně rychlej, lidi, co to sakra je? Úplně fšu, taká formule prdící, jo? Čauši. Jak se máte? Sakra, to je ale nechutný, když se to vezmete, prostě my tu prostě prdíme spolu. Co to sakra je? Já nechápu, jak jsem to vůbec mohl natočit. Ale tady ten si to užívá normálně, koukejte, on u toho i tancuje. Wow. My uděláme nějakou písničku prdící možná. Oh, jo, jo. To je prdící beat prostě. Tu, tu, tu. A to fakt zní dobře docela. Už jsme si prdli skoro 300krát. To se ani nezdá, ty kráso. Zkusíme tady dát další storm, jo? Toaleťáků. Uvidíme, jestli spadnou toaleťáky. Uvidíme, jo? Tady vidím jeden. Kolik to dává? Pořád dva? Já se ani nemůžu trefit do toho toaleťáku. Kde se... Jo, tady jsou toaleťáky. Dobrý, máme to. Hustý, teď jich tady je úplně hodně. Ten týpek tady malinký, čau. Jak je? Jak to, že je malej? To je jako, když prdím, tak se zvětšu. Asi to tak je. Já jsem ho úplně zaprděl, on nejde vidět ani. On se odpojil, chudák. Lidi, koukejte na to, ta zelená čára za mnou prostě. Tady je strašně moc toaleťáků, jak jsem koupil tu bouři. Lidi, já mám nápad. Co kdybychom to tady zaspamovali těma toaleťákama? Jdeme na to. Koupit. OK, teď by měly padat další. Jo, tamhle padl. Tak schválně, já to vyzkouším. Koupíme další. Zkusíme do toho zamíchat i goldy, vůbec nevím, jak to funguje. Ještě jednou.
Tak a necháme to. Uvidíme, jak to bude tady bude vypadat teďka. Oh lidi, padej tu goldový toaleťáky, cože? No má zlatý toaleťák tu spadl. On to ještě napsal týpek, že tady dostal prostě goldovej ten toaleťák. Kolik dá ten goldovej? Oh, ten goldovej dává dost. Ten goldovej dává hodně. Hustý. Jinak nějak se mi to buglo a už normálně, když dělám jakoby, když se ohnu a prdnu si, tak normálně ty zvuky mám bugnutý. Lidi, ty toaleťáky tu pořád padají. Takže to si myslím, že se vyplatí koupit normálně, protože fakt tady je jich strašně moc těch toaleťáků. A dává to ještě k tomu dost bodů, hlavně ty zlatý. Ale koukejte na to, ty toaleťáky pořád padají. Já je vidím ve vzduchu. Kolik jich je sakra ve vzduchu? Koukejte na to. Wow. A tam ten je už strašně velký, to ten prdí snad furt. Lol, ve vzduchu je snad nejvíc toaleťáků. Jak teďka koukám do toho chatu, tak tu zrovna nějaký týpek psal, jestli někdo koupí ty goldový toaleťáky. A já jsem se to vůbec nečetl, já jsem to neviděl. A koupil jsem je, takže to je docela dobrá náhoda. Lol, on spadl. Koukejte na něj. Ať si prdne teďka. To vypadalo, kdyby si prdla a otočil se. Oh, what? Viděli jste to, on odlítl? On si prdla, odpálil se pryč. A ten je jak obří. On tu normálně skáče. On letí pryč. Co to sakra je? What the fuck? Koukejte na něj, on je pořád větší a větší. Nebo se mi to zdá? Já nevím, ale koukejte na to. Wow. Kolik on má prdů už? 619 000? 620 000? On má nějaký hacky lidi. On prdí strašně rychle. Nebo se tady dá někdy koupit? Podívám se. Zkusím si koupit tady ty dvakrát prdy, jo? Třeba to pomůže a budeme prdět rychleji. No asi určitě, když je to dvakrát. What? Koukejte lidi na něho. On je brutálně velký. Co to sakra je? On už má 1 000 000 prdů a teď se odpojil. Wow. Ok, půjdeme udělat úplně poslední věc. Půjdeme do shopu a koupíme za 600 robuxů tu největší goldovou bouři. Boom! Uvidíme, jestli to pomůže. Ještě jsem chtěl tady ty perky. To by mělo přitahovat k nám ty toaleťáky. Boom! A ok, jdeme běhat. Jdeme běhat, jdeme prdět. Musíme sbírat všechny ty toaleťáky. Já chci být aspoň trošku velký, takže jdeme na to. Sakra lidi, podívejte se na to, kolik tady je těch toaleťáků. Já jsem to tu celý zaspamoval. A ve vzduchu ještě kolik jich je. To je neskutečný lidi. LOL. Oh my god, ale teďka to jde strašně rychle, protože to jenom sbíráme toaleťáky. A když se podíváte, tak to jede docela fakt dost rychle. Škoda, že tady není víc těch zlatých. Ale my bychom to mohli napravit. Co na to říkáte? Dáme medium. Nemáme medium. Dáme ještě tady menší bouři. Boom! Lidi, podívejte se na to. Tolik toaleťáků. Ok, tak tohle se už je vážně moc. Koukejte na to, kolik tady je těch toaleťáků. To je neskutečný, tohle z toho. Ještě v tom vzduchu, jak lítaj. Já z toho nemůžu. Ty lidi jsou tady udělaný z toho, že tu prostě sněží toaleťák. Lol. Já vám říkám, že z toho fakt nemůžu. Těch toaleťáků už je tady fakt moc. Já se ani nedím, že se to takhle laguje ve vzduchu. To vypadá, kdyby tady běžel malej motůrek prostě. Taký autíčko jenom. A když se tak podívám, tak to vypadá i u mě. Prostě jak kdybych měl vejfuk v zadku. What? Já zase spadl. Co to je? Lidi, pomoc.
Zvedni se! Dobrý. Ok lidi, dáme 10 000 prdů, víc toho tady prdět nebudu. Takže teďka jdeme naklikat poslední 10 000. Wow, já jsem vzlítl normálně. Ok, máme 9700, za chvilku to bude lidi. Zakopl jsem, nevadí. Stává se, je tady moc toaleťáků. Ty kráso, ale to je strašně zaspamovaný těma toaleťákama. Tak jo, zbývá nám poslední skoro stovka. Tak šup, ještě kousíček. Posledních pár prdů. Wow, what? Tak jo, a máme to lidi. 10 000 prdů. Víc nedávám, nechápu jak ty lidi, jak ten týpek tady mohl mít milion, jo, nebo tady ten má 700 000 dokonce. Nechápu jak to dělá tak rychle, ale... Fakt to nechápu jak to dělá tak rychle prostě. Takže kdybyste náhodou věděli, tak mi to určitě napište do komentářů. Tohle to už bude všechno, doufám, že se vám video líbilo, mějte se krásně a u dalšího videa. Čus, čus, čus.